Takže začneme jestli máte dotazy na cokoliv. Děkujeme Vysoké galaxii, která ve spolupráci s anděli, kteří jsou u Země a také v těch enklávách, které jsou v atmosféře, tak zvrátili tedy ten let komety, tedy asteroidu, zvrátili let asteroidu, který mířil přímo na Zemi. Tam by došlo k osudové. To je náhoda, že letěl zrovna sem, nebo je to záměr? To mě napadlo před chvílkou, když se o tom neuvažovala, jestli je to náhoda. Teď já nechci dělat nějaké konfliktní domněnky v prostoru. Já spíš, když se na to zeptala, jsem se zaměřovala na to, jak oni to udělali. Oni udělali hybridní křížení lemurské fotonové. To je zase na úrovni toho fotonového úkonu, se kterým bych s vámi chtěla pracovat, ten fotonový úkon udělá. Kdy oni rozdělili šestici po hvězdu na polovinu, na takovou jako sečnou polovinu. A ten průlet, tedy tu dráhu dělali potom bruseček. Bylo uděláno přes ten fotonový úkon té šesticípé sečné takové hvězdy. To udělali na to navek. Takže ta dráha je nereálná, hybridní. A trvala jenom prostě nějakou dobu. Ale ona, tady tento asteroid se zase po nějaké době má vrátit, že? Kdo ví tedy, jakou bude mít dráhu. A ono to bylo možné udělat díky tomu nastřelení té hloty. Kdyby nezačal ten další světelný rok, tak to by nemohli udělat. To se nepodařilo. Je tedy také zajímavé, že oni to ohlásili až týden předtím, než se k té zemi přiblížila. Takže mě napadá myšlenka, aby toto někdo věděl, že to letí na Zemi. A nechtěl dělat paniku, nebo anděla, aby nebyla panika. Tak spolu s Wegenem to dali psáno, aby se o tom nevěděl. Ale tak velký asteroid, aby se na něj přišel, že se vynořil, no a vstáno vynořil, že? Vynořil se z té hybridní prostě od někoho jiného, to tam byl ten fotonový průsečník, dělaný ten dráhy. Že mu to věždici jako tak sklonili, takže místo, aby to šlo tak to letělo tak a mohlo to zahnout. Napojit se na jinou dráhu.